jak Srb na chorvatské državě, nikdo ho nevírá. Celé selo se navrátilo nazad. Celé selo ve Vrelu. Vrelo nedaleko Korenice. Svi se vrátili nazad. Za to, že nikdo nebyl extremista. Nebyli extremisti. A za to vám poklona. Za to, že jste dovolili, aby se nazad vrátili a tak chorvátský državníci, nemáme ze žezr, rádi bez probléma. A tak morá. Tak morá. Ne, že teď je budete, ne, nikdo nikoho neví. Rádi, tak můžeš, a to je država, která tobě dá chleb, dá ti struju, dá ti vodu. A to je za to naši vojníci tu ratovali, tu chránili, aby se nemuselo moc ratovat. Za to 15 vojníků pogynulo, ale nebezpečí. Smysl je to ima. Smysl. A smysl jsou děca, co jsem tu gledal na ulici. Naše děca, která nemají žádné problémy. V míru jsou. Nikdo jich nebírá. A tak je državina. Také třeba. Netreba prevodit, netreba papíre, já přišel druhou. Hvala zamjeniku predsjednika udruge.